O prázdninách jsme se byli podívat za tetou v Lukách nad Jihlavou. Mají tam krásný kostel svatého Bartoloměje. Ale nejvíc super jsou ty varhany. Pan varhaník říkal, že už nehráli, tak je opravili. Jednak se opravovala celá výtvarná stránka. Vnitřek toho nástroje byl v zásadě za podmínek stanovených orgány památkové péče nahrazen novým nástrojem, který je však stavěn dobovými technikami za použití dobových postupů, materiálů a v zásadě se jedná o nástroj, jaký se stavěl zhruba někdy v období pozdního baroka na našem území. Teďka říkal, že tohle spravil pan, který se jmenuje Vladimír Šlajch, ale asi na to potřebovali víc peněz, než mám v pokladničce. Nakonec se nám podařilo získat i ucelenou řadu grantů od krajského úřadu a ministerstva kultury. Stejně tak přispěl významnou měrou městy Sluka nad Jihlavou a díky především velké ochotě nejenom farníků, ale obyvatelů Luk nad Jihlavou, kteří do kostela třeba ani nechodí, se podařilo získat téměř 5 milionů korun na celkové restaurování, respektive restaurátorskou obnovu toho nástroje. Takže po 4 letech prací mohl zaznít v plné kráse. Varhany poprvé zahrály na slavnostním žehnání a teď se tady bude koncertovat pravidelně. Určitě za tetou zase někdy přijedeme.